Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude kontent líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xeroga L. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na nově příchozí italský desítkový TD, který by nám mělo přijít do hry společně s celou italskou tech linií právě italských TDček někdy ke konci tady toho roku. A já jsem na tenhle ten stroj ještě videjko nedělal, a uh, tak nějak jsem přemýšlel, nebo no takhle za prvý, uh, ten, ten, tank měl vít na live server na PC vodku, uh, tady taky koukáme na tank GG, To je to stránka uh, armoru na PC vodku, ale ten uh, armor bude plus minus podobný. Uh, já jsem chtěl počkat s tím videkem, až vyjdou na PC od live server, ať se můžu podívat na nějaký streamery a tak, jak to opravdu performuje, ten stroj. A uh. Protože už je i v blitzu, už jste ho mohli potkat na desítkách. Testři už tenhle ten stroj nějaký týden hrajou. No a já si myslím, že konečně mám o tom tanku nakoukáno tolik, že vám o můžu něco říct říct, ačkoliv jsem sám ještě nehrál. Tady to videku se podíváme na Armor. Povíme si o tom, proč tady to bude pravděpodobně jedna z nejvíce rozbitých desítek ever. Pak legit, tady ten tank je totální svinstvo. Nevím, co i vani tamhle v tom prostě VGčku fetujou protože vydat tady ten tank, nevím, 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 uh, pobavíme se o něm, pobavíme se o něm. Takže, řeče o desítkovém italském TDčku, Contra Karo Minotauro, Contra Karo, už jsme to rozluštili, kontra proti Karo tank, to zná prostě proti tank, prostě stíhač tanku Minotauro. Uh, v Blicu se bude jednat o desítku s tříraným autoreloaderem, podobně jako má třeba Kranwagen, autoreloader, to znamená zásobník, kde se vám nabíjí uh, ráno vždycky po tom, co vystřelíte. Budete mít takhle tři rány v klipu, přes statistiky reloadu tady vidíte, 3,5 sekundy interklip, což je obrovský, obrovská změna oproti PC vodku. O celkově to dělo je, bude fungovat dost jinak než na PC vodku. Na PC vodku má standardní zásobník na nepletuje se 5 ran s 8 sekundami interklip. Tady v blitzu bude mít ten autorealoader uh, s nižší alfou, samozřejmě jenom třema s, uh, třema nábojema, ale 3,5 uh, sekundovým interklivem, což není za stolik. Um, 490 alfa, docela OK, pene, ale docela nic moc pene na hýtu, 7 stupňů deprese, máte věž 45 stupňů uh, na každou stranu, uh, jak můžeme vidět tady, uh, takhle na každou stranu můžete vohnout uh, tu turetu, to znamená další turety TDčko, to je určitě fajn. Já si říkáte ale co je na tom tanku špatně? Teď prostě, nevím, prostě tančík. Takže, právě teď se koukáme na pohled z 185 mm AP. Jediný místo, kam jde to Minotauro probít, tak je tady ta kopulka. Tady ta kopulka. Tady ta kopulka. A s tím, že na PC VODku máte trošičku jiný model, koukám, že ty kopulky vypadají trošičku jinak, takže se nebudeme úplně řídit tím tanks s GG Armor modelem, ale jenom uh, pro ilustraci. V podstatě celý tank zepředu je červený, kompletně celý. Uh, Tureta má uh, na blicu, na PC VODku má 300, uh, na Blitzu bude mít 270 na se, ne 240. 240 a um, to znamená, ale Tureta uh, bude mít obrovský armor, vidíte tady na PC vodku, kde uh, je na té Turetě 300, kde přes 400 mm efektivně. A Asi bude lepší se podívat uh, tady na ty uh, arm, uh, armor nebo penne indikátory, co tady máme na screenech na našem Discordu, uh, který najdete v popisu videa. Rozhodně vám doporučuji joinout, ať uh, například máte přístupy k tady těm různým screenům a informacím o nových tancích. Takže takhle vypadá desítkový Minotauro, pokud střílíte 285 mm AP. Takhle vypadá Minotauro, pokud střílíte 340 mm Heat. Už je tam nějaká šance, že probijete vanu, už je tam nějaká šance, že probijete kolem děla. Uh, tady to je gold z uh, horiny, nepletu se. Nebo z Dead Star, uh, z, uh, z Shitbarny pravděpodobně, z toho, z EV4005. To jedno, máme tady velmi zajímavý armor. Já vám teďka ukážu klip, když jsem potkal Minotauro s Baťákem, kde mám kalibrovky, Baťák s kalibrovkama, s kalibrovka má, má na hýtu kolem 300 mm penetrace, jo? Patná rána. No, se to hodně dobře, no, dopředu. Baťák, jedna pene. Mám kalibrovky. Laky pene. Mohli jste vidět, <laughs> mohli jste vidět, že jako, jak, je ten tank červený? Jo? A to mám prostě opět baťáka s kalibrovkama, s hítama. E, a tady to v podstatě o tomhle je celý tenhle ten tank. Vy máte prostě nechutně moc armoru. Máte nechutně moc armoru. Máte auto reloader s docela pěknou alfou. E, máte 7 stupňů deprese a turetu. Ale máte tady ten armor prostě. Má to mám kalibrovky. A to mám kalibrovky a ten tank byl takhle červený. To znamená, že nevím, s ruským metkem bez kalibrovek prostě nemáte šanci. Potkáte mi militaru, zepředu čus. No, asi tak. Um, takže, tady ta linie nám přijde. Bude k tomu pravděpodobně i sedmička, osmička, devítka. Minimálně na PC vodku. Jsou i ty nižší týry velmi, velmi dobře pancéřovan. Ta osmička má taky kolem 300 mm pancíře na věži. Uh, je to docela šílen. Jsem, jsem hodně zvědavý se s tím VG, jako něco udělá předtím, uh, než ten tank release. Ne. Uh, co je asi trošku balance faktor, tak je pohyblivost 34 km maximálka co máte 12, což není vůbec hodně. Uh, co se DPMka týče, taky nemáte DPMko, ale to je u Auto nebo Autory normální. Uh, co je docela příjemný, že se vám poslední rána uh, nabíjí 7,5 sekundy, to znamená s tím Interclipem. No vybavený ten tank bude nabíjet, bude, tu poslední ránu budete, budete nabíjet plus minus 10 sekund, tu druhou plus minus 12 sekund a podobně jako s Kranvagnem budete, budete chtít z pravidla střílet jenom tu druhou a třetí a tu první si nechávat, případně používat jenom na opravdu důležitou ránu, protože ji pak nabíte 20 sekund a nabití celého klipu bude přes půl minuty. Což je hodně dlouho, je to podobně jako Ukrana, ale dá se s tím hrát podobně jako Ukrana v některých příležitostech. Je to, je to hrozně super mít uh, tady to auto reloader dělo. Um, takže to by bylo minuta uříčko. Uh, ještě se jedou, takhle hodím uh, ten screen. Takhle nějakým A tohle je 285 AP, tohle je AP z EV4005. Teď se vemte, že máte třeba ruský metko, nebo jakýkoliv jiný desítkový metko, který má, kolik mají desítkový metka penetrace na AP, 260 třeba, jo, uh, není šance. Vy nebudete mít reálně žádnou šanci ten stroj na desítce probít bez goldu, pokud nebudete mít nějaký uh, TD s velkou pené. A pravděpodobně i TD s velkou pene jako nebude, uh, bude krátký s uh, svojí standardní municí na to karo. Je tady kopulka, která ale půjde counterovat. Tím, že máte turetu, tak můžete vyglovat turetou, můžete zvedat dělo do té kopulky, můžete zkoušet gunblokovat a můžete hrát na hold down protože těch 7 stupňů deprese není úplně moc, ale není to ani úplně málo, takže ve spoustě situacích tak kopulka půjde nějakým způsobem zakryt. Samozřejmě to bude výkspot, ale nebude to rozhodně nic spolehlivého. Když se na to podíváme, tak je ta kopulka fakt malá. Stačí, aby to slítlo o pixel níž tadyhle dolů, a kde bude prostě 350 třeba plus efektivní armor a nebudete schopen absolutně probít. Takže tohleto by bylo Minotauro. Mm. Pokud chcete, tak uh, vám doporučuji se třeba podívat na nějaký další videa, uh, třeba právě z toho PC Vodka. Uh, myslím si, že Martina uh, na to Minotauro dělal video, Kaizo na to dělal video, uh, hodně velkých vod content creatorů na to dělali video. Nenajdete jedinýho, který by na tenhle stroj z minutě nepíčoval. Protože, co to je? Co to je? Jo? Jako kde je doba, kde je doba, kdy tanky měly prostě víc na vaně. Kde je doba, kde tanky měly trefitelnou kopuli? Kde je doba, kdy tanky měly zepředu nějaký weak Kde je doba, kdy tanky šly probíjet jakkoliv jinak než goldama a i třeba těma goldama nebudete schopný probít? Takovýhle poslední toxický tank, který vyšel, tak Uh, byl typ 71, který tady jako dostal už nějaký nerfy, jestli se ne, ne toho armoru, ale to je extrémně toxický tank. Ten stroj se blbě probíjí, jde to probít. Uh, když víte, kam střílet, jde to probít, ale je to extrémně nepříjemný probít. Um, a tady to je třeba ještě tak jako dvakrát hůř probitý, než právě ten japonský type 71. A já se trošičku bojím, co to udělá samozřejmě s uh, metou, protože pokud uh, potkáte třeba četu dvou, dvou minotaurů, na nějaký koridorovce, třeba na, nevím, na Himmelsdorfu, v té uličce na druhé straně, kde jsou koleje, tak jedno Minotauro si vezme jednu uličku, druhý Minotauro si vezme druhou uličku, postavíte se do Halldownu a v podstatě enemy tým do vás nemá šanci pušnout. Um, a to prostě rozběhru. to prostě rozběhru a nevím, takovýhle tank design se mi, se mi fakt jako nelíbí a není to něco, co by jako nějak pro tu hru bylo nějakým způsobem přínosný, uh, takhle na PC vodku je spoustu ještě třeba desítek, který v Blitzu nejsou a šli by prostě implementovat další desítkový lighty, uh, že třeba prostě 1305, pak tam je vz 132 ačko čínský desítkový light, uh, těch desítek, který by VG mohlo implementovat, který jsou v pohodě desítky, je tam ještě hodně, nevím proč se VG rozhodlo začít designovat takovýhle tanky. A, a, to jsme na, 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 tom reálně ještě dobře, vy co se třeba trošičku motáte kolem PC vodka, tak víte, co poslední dobou třeba přidává VG na super test, kdy osmičkový je mají prostě 320 mm na vrchním plátu a tak. Jo, ale zase jako jsme v blicu, tak se držme blicu. Můžete mi do komentářů napsat, co si myslíte o tom tanku a jestli jste ho třeba potkali, jak se vám probíjel, protože pevně věřím, že se vám probíjel úplně skvěle. No, a můžete mi do komentářů napsat nějaký váš třeba názor na takovýhle uh, tank design, uh, na to že VGčko se rozhodlo vydávat takovýhle, takovýhle vehikly. A uh, jenom tady ještě uh, budou nějaký další nový prémiáky, který se teďka testují Churchill 8, což je Churchill, který má vlastně houfnici. A uh, což je, by mohl být docela zajímavý s randalou uh, A pak tady Aston uh, astron Rex, uh, což je americký. Je to, je to metko, jo, americký osmičkový metko, který má na PC vodku velký barst, velký zásobník, tady má tři rány po 293,5 interclip. Za slušnou pohyblivost je malinký, má dobrý kamo. A tady ten tančík by mohl být zajímavý, takže ten můžete čekat taky v následujících měsících, pravděpodobně nějak někdy v shopu nebo spíš v bedničkách. A taky můžeme už asi relativně brzo čekat ten klanový event na tu wafli. No a taky má víc škoda, ne, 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 tohle je další Battle Pass tank, Shadow Hunter a taky má být československá os sedmička Škoda T45, která tady není, ale o jsme se už asi někdy, někde bavili. Takže tak, um, tohle to bylo teda k Minotauru a já vám děkuji, že jste koukali, pokud se vám to, tohleto videjko líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru, uh, nezapomeňte odebírat se, se zvonečkem a uh, nepřijdete o žádný další videa a streamy popisu všechno potřebné, všechny potřebné odkazy, Instagram, Discord a taky můj e-shop touchgear.cz, si stále můžete koupit můj merch, což je aktuálně jedna z nejlepších variant, jak mě podpořit. Díky moc, mějte se a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.